Dnes se v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Dvacet osm. Třicet čtyři. Dvacet sedm. Čtyři. Třicet dva. 24 a číslo 26. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. 4. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 9, 9, 9, 8 a 8. Všem výhercům gratulujeme.